Zorinku! Fotbal má v Němčicích velmi dlouhou a bohatou historii. Už v roce 1930 se tu začala formovat první parta sportovců, kteří se nadchli pro tento nový sport. Od té doby slavili místní fotbalisté mnohé úspěchy a dodnes je u místních kopaná ve velké oblibě. Velkou zásluhu na popularitě tohoto sportu ve Velkých Němčicích měl Pavel Smetana, někdejší předseda fotbalového oddílu. Čtvrtý výročí na počest pana Pavla Smetany, je to bývalý, nebo bohužel už jako in memoriam, náš bývalý předseda fotbalu, který vlastně tady ten fotbal němčický držel hodně nad vodou a vlastně jeho zásluhou tady je zbudováno to, co tady je. Poslední jeho taková, řeknu, velká akce byla přestavba kabin, která byla hodně finančně náročná, ale podařilo se a bohužel nás opustil jako velice mlád a prostě hodně nám schází, i když je to 4 roky, ale tak jsme se tak domluvili, že prostě ten memoriál my tomu Pavlovi musíme udělat a myslím si, že i okolní dědiny to pochopili, a protože opravdu jsme tak jako trochu propojení Křepice, Nosislav, Starovice, že teda na tu počest k nám jezdí hrát a celkem kvalitní úroveň. Memoriál Pavla Smetany patří k oblíbeným turnajům. Sportovci si chválí zejména jeho atmosféru a dobrý kolektiv, který je obklopuje. Připravovali jsme se celou sezonu, tak jako tady dorostenci, a myslím, že jsme to dneska zúročili. Jaké jsou pocity po výhře? Tak jako skoro každý rok, zase vítězství, takže fajn. Já se zeptám, proč zrovna fotbal, proč je to ten nejlepší sport? Tak tady v Němčicích je to číslo 1, hrál to můj taťka, celá rodina to hrajeme, takže nebyla jiná možnost. Bývá pravidlem, že o pohár spolu soutěží 4 týmy. Pořadatelé oslovují zejména spřátelené kluby z okolí, jako například Křepice, Nosislav nebo Uherčice. Hraje se vlastně vyřazovacím způsobem, že první zápasy jsou jakoby semifinálové a vítězové se potkají ve finále. Dneska už je taky problém sehnat mužstvo, které by chtělo hrát, protože je po sezóně a opravdu někteří hráči mají už toho tolik, že ani už ten pohárový turnaj nechcou hrát. Proto dneska byl nominovaný vlastně dorostenecký družstvo Velkých Němčic, které shodou okolností jsou taky trenérem, protože ti dorostenci jsou na kvalitní úrovni, sami jste to viděli, že opravdu zatápí dospělým a ti dorostenci hrají krajský přebor, což jako je opravdu kvalitní soutěž a myslím si, že základnu máme. Teď už musíme jenom doufat, že to uplatníme i v mužstvu jako mužům. A jak říkám, hlavně ten mládežnický tým dorostenců, co jsou ročníky 99 a 2000, nám dělají radost už od přípravky, protože opravdu hrají krajské soutěže, vyhrávají různý turnaje. Opravdu ta kvalita tam je. Je teda pravda, musím podotknout, že nejsou to naši všichni hráči. Máme tam teda většinu z Němčic hráči, ale máme ještě, řeknu, z Bojanovic, ze Šakvic, jo, a z Křepic taky hráče, takže je to takový združený dorost. První zápas suverénně vyhrálo dorostenecké družstvo Velké Němčice proti týmu Starovice. Kvalitní fotbal ukázalo také druhé semifinále, Křepice proti Velkým Němčicím, a diváci si mohli užít šanci na obou stranách. Samotný finále už jako Velké Němčice muži a Velké Němčice dorost, to už sami jste viděli, trochu taková ta rivalita, protože se potkávají na trénincích a tak dále. A někteří dorostenci samozřejmě už nastupují i za A mužstvo, takže ta rivalita tam byla. Já teďka, kdybych to tak řekl, trochu jsou jako trenér, myslím si, že jsme byli jako dorostenci o něco lepší, měli jsme o něco víc šancí. Ale prostě nakonec ten penáltový rozstřel bylo ještě taková atraktivní tečka na závěr tohoto turnaje, že dorostenci prostě nevyhráli, to už je taková ta penáltový vabank, prostě muži ukázali větší zkušenost tady v těch rozhodujících momentech. Radek Klasina. Děkujeme a příští rok na celou.
A ještě mi pošlu celou podku z Kohárů. Takže mi pošlu.